čau lidi, já jsem Eva, dneska jsem tady společně s Růžou. Čau. A dneska hrajem Fashion Famous. Zrovna jsme se připojili a už tady je hra, ale my jsme jakoby nedělali. Takže teď nehlasujeme, protože jsme to zadání nedělali. A dáme si tak 2, 3 hry, možná 2, možná 3. A ozveme se vám, až to tady bude, odhlasovaný, takže čau. Jsme tady zpět a už se tady odhlasovalo. A vyhrávají tady ty 3 dívky. Týpky. Takže jdem to. Nás je tady jenom 8. Kolik máš těch hvězdiček, Evo? 476. Dej mi nějaký... Já tady. Tady mi... 50, 500. A my teď čekáme. Já tam mám tu... Já mám záclonu. Já taky. Takže se vám zase ozvem až to za těch 10 sekund. OK, jsme tady zpátky a už máme dělat téma a máme dělat téma zpátky ve školce, což nějaký hezký oblečení, co byste si vzali do školky. Třeba Barbínu. Prostě žužovýho. No, co prostě nosila ve školce. Já nevím, já prostě nosila nějaký tepláky, normální prostě černý nebo jednobarevný tričko a ne Barbínu. No co, možná se tady dáme, ale ono to je takový jako na cvičení. Tohle triko je dobrý. Tak to se nechám a půjdu ke klukům, jestli tam nejsou nějaký tepláky. Protože u holek prostě nejsou žádný tepláky a mohli by to tam přidat. Tohle možná. Jo, necháme si tohle. Nějaký hezký účes, který byste si vzali do školky. Nějaký copánky. Tady jenom jeden cop, což nebo jakoby 2, anebo takovýhle culíky. Co bych si vzala do školky? Jako spíš do školky, takže ono jako nějaký mega extra dlouhý vlasy to mít nemůže. Já vím, co si dám do školky. A možná se dá tohle. No nebože, to nechci. A nebo tamto. Nebo tohle. A nebo tyhle. Ale ty jsou asi jako hezčí. Asi tyhle si dám. Dám si hnědý. A dám si nějaký obličej, mi se strašně líbí tady ty oči. Ale se k tomu úplně nehodí. Ale mně se k tomu úplně jako nehodí. Spíš tohle. Jakoby představte si, kdybych takhle šla do školky. Nějaký hezký blondětý vlas. Ale jako takhle v růžových vlasech bych nikdy nešla do školky. A nějakou kabelku ne, protože... Růžový a vlasy a doku. Spíš s plišákem. A hlavu. Ono mi to nesadí. Já mám strašně ráda třeba tady tuhle mašle. To je úplně bomba. Tak, já jsem si už dala tu mašli. Mám teda žlutou mašli a takový medvídka. Já si myslím, že to je jako hodně dobrý do školky. Což byste si asi takhle jako udělali. Ale jako s růžovýma vlasama. Třeba tam je typka, kterou jsem viděla, třeba tadle. Jako to je, no jako možná. Už hlasujeme, já jdu jako první. Jako je to hezký. Proč se mi tam ukázalo tohle? Dobře. Jako tohle bych si nikdy nevzala do školky.
Jedna. Já taky ne. Růži normálně mě se dole ukázaly normálně ty barevné vlasy, že si je mám dát. Úplně ty jakoby ty zaruboxy, no. Takhle bych taky nikdy nešla do školky 2. To by si nevzal to oblečení do školky. No 1, protože i ty vlasy, i ten obličej, i to oblečení je prostě strašný, takhle byste nikdy nešli do Ale školky. ta členka je dobrá. Jako jo. Tohle je třeba mega cute a takhle by jsem šla 3. Sice já moc nemám ráda růžovou, ale jinak jako dobrý. Ale ve školce. A hlavně, že teď mám růžový triko, ale to je jako by pyžamo, jo, takže se nedivte, že jsem šla v pyžamu. Jako jo, tohle bych si asi taky vzala. 2, ale ty brýle, kdyby neměla, tak by to asi bylo lepší. Teď ty růžena. Tak s tím nic neudělám. Jako, to je fakt pěkný. To je fakt pěkný. Dáme 5, jo? My si s růžou dáváme 5, protože je to takový prostě, jakoby, že jsme jako známí, tak si můžeme dávat 5. Co ten ksicht? To je jako dobrý. Ale ten ksicht, 2. Obličej? Ten 2 asi. 2. Jako. Mom je ready. Ok, 3, jako je to hezký, ale takhle bych taky jako do školky nikdy jako nešla. A ještě takhle dlouhý vlasy. Ale já jsem jako malý, protože já vždycky jsem skoro první, nebo se umístím. A já jsem druhá. Takže já první. Pokud byste chtěli vědět, jak se jmenuji na mém Instagramu, tak to máte tady. Tady to máte, jo. Pokud byste to chtěli vědět. A můžete mě tam i jít sledovat. Koukej, jsem první. Jak vážně, já jsem 4. Čtvrtá. Jo, jasný. Já jsem první má 22 vinu. 22? Díček. 490. Já... A my se vám ozveme za chvilku. Jsme zpátky a máme za téma. Líbí se ti můj klobouk, takže si musíme dát nějaký hezký klobouk a zkombinovat to s nějakým hezkým oblečením. Já si dám vlastně nějaký šaty, protože vlastně jako kdy chceš nosit klobouk, když ti nádherný klobouk. Když ti svítí jako slunko do ksichtu. Já mám takový modrý šaty. Já mám takový modrý šaty. A žádný tady nejsou, takže já si asi nechám. A já si asi jdu prvně dát ten klobouk, protože vy nikdy nevíte, jaký vlasy, protože vám to z toho prostě vyčuhuje. A tady jsou klobouky. Ale jako nic moc. Tady si můžu dát slamák. Ale ten si asi dám. A nebo tenhle. Vy máte rovnou vlasy v tom klobouku. Nebudu se po nikom opičit. A moc mi to ani nesedí. OK. Tak já zadám si tady ten slamák. Líbí se ti můj klobouk? My vždycky s růžou si to neukazujeme a potom na konci, aby jsme se překvapili, ani se nehledáme navzájem. Jako někdy se uvidíme, ale to je fakt jako málo kdy, aby jsme se nemohli po sobě prostě opičit. Já zdám asi tyhle vlasy, ono z toho to nevyčuhuje, z toho slamáku. Ale jako mně se ten slamák moc nelíbí. Já vůbec nevím, jaký oblečení. Víš, růži, jaký oblečení, nebo máš už nějaký oblečení? Máš vyplej mikrofon.
Dobrý. Tam tady týpka chodí za mnou a opičí se prostě. Já vůbec nevím, jaký oblečení. Já fakt nevím, jaký. Asi budu kluk, protože já fakt nevím, jaký oblečení. Ale tady to je celkem pěkný. Takováhle košilka. A asi fakt budu kluk. Tady to tělo je třeba úplně uchylný. Tady týpka prostě chodí za mnou a opičí se doslova. Můžeš přestat. Ok. Já fakt jako nevím, co mám udělat. Ok, třeba tohle je to mega hnusný, ale neřeším. Jako mega to je hnusný, ale prostě teď to nebudu. Kámo, to bude týpka úplně stejná jako já. A opičí se po mně. Já si dám třeba... Doslova chodí. Divogo, já to mám mega hnusný. Já to mám úplně uchylný. Ježiši. Divogo, to je hnusný. Nemám obličej. Hru, že ty nemáš obličej. Já nemám obličej. A já jsem mega hnusná. Protože prostě já fakt nevěděla. A já jsem nestihla obličej. Jaká má Max něco, tak se po mně prostě obličila a je úplně stejná jako já a taky nemá obličej. OK, líbí se, ona nemá klobouk, takže kdo nemá klobouk, ale ona má tu čepicu. Jako 2, nic moc. A jako měl by to být klobouk. A bylo tam dost klobouku na výběr. OK, tyhle šaty jsem si chtěla dát já, akorát jsem to potom nějak změnila. Ten klobouk jsem si taky chtěla dát já. OK, 2 má klobouk a to je prostě jediný, co tady musí být. Podívej na můj klobouk, to tady psala. OK, to je mega hnusný. 5. Ježiš, to je uchylný. Vypadáš, no. Má čepice a je to hezky zkombinovala. Tady to pyžamo jsem měla jakoby na téma jedno. Že jsem se právě vyvalil z postele, tak jsem měla tady to hezký pyžamo, ale to bylo fakt, to je fakt hezký. Koukej, jo, ale jsem já. Koukej ti vlasy, ale... Kvůli tomu jsem si je dala červený. A teďka úplně takhle bude vypadat ještě jedna týpka. Ok, tak ty dávám 1, protože ona se prostě opičila. Jako má jiný tělo podle mě. Má jiný tělo podle mě. Ok, ještě asi 1 týpka. Jako má klobouk. To je dobrý. Jako jo. To je hezký. 3. Taky. Paris, Paříž. Ani nečouhají v plástech. Že to není tak jako divně to. Já tě nemám ale ráda. teďka, jestli to jsem já nebo ta týpka. Jo, právě, ale podle mě seš to ty. Seš to ty, protože ty máš jiný tělo. OK, jsem 4. OK, nevadí. Týpka je poslední. Takže... Týpka je poslední. Tak já se tady s váma pro dnešní videjko loučím a čusík. Můžeš taky. Já už jsem taky fashion ikon. Čau. Čusík. Ale já jdu.